Je tady pan Odvárka. Jsem se vyděsil. Tak, no aby toho nebylo málo, máme tuhle nehodu s povodněma, tak bych si dovolil, když dovolíte, upozornit na tuhle sbírku Z lásky ke Krnovu, Hanušovicím a Litovli. Je to tam poměrně brutálně strašný. A jak říkají sami, každá koruna dobrá, my do tohle dílu dáme, když tak ty kontaktní údaje. Dovoluji si vás úctivě požádat, je-li to ve vašich možnostech, o příspěvek. Tady jenom pro představu, jak to tam vypadalo, tak to jste jistě viděli v různém zpravodajství. Tak vám předem děkuji a teďko už pojďme k těm našim oblíbeným zprávám. Žena, která se vdala za sebe sama, požádala po roce o rozvod. Už jí to prostě se sebou přestalo bavit. No. Němka 9 let randila s letadlem, teď se s ním rozešla, ale zůstali přáteli. Jakoby se něco dělo, ne? Ale já jsem o tom pak četl, že to je jeden z běžných druhů lásky k předmětům a tak dále. A pak jsem se sám zasněl, když jsem se díval chvíli na tu rychlovarnou konvici. Dobrý den, máte někdo zkušenosti se zaměstnáním? To je takovej upřímnej dotaz, to se mi zdá výborný. Čínská zoo přebarvila psy na pandy, pracovníci se přiznali až poté, co zvířata začala štěkat. Takže čínská panda není panda, to je čokl nabarvenej, no. Prase vypilo 18 prchovek piva a popralo se s krávou. Až takový jako by lidský příběh, co? A tohle se mi zdá výborný k té fotce. Podobnou podlahu má kámoš, je spokojený. Myslím, že vyšla na 459 korun za metr. A ta paní tam je zbytečná. Jde o podlahu. Tak to by bylo všechno.